Gale, Spike, Crow, Leon a Sandy. Tohle všechno jsou broleři legendární rarity. A legendární rarita je poměrně legendární. Já asi nikdy nezapomenu na ty časy, kdy mít ve svý sbírce nějakého legendárního brolera bylo něco fakt cool, bylo něco neobvyklého. Dneska máte legendárky už asi všichni, nebo velká většina z vás. Schválně mi to napište do komentáře. A já jsem si všiml, že jsem strašně dlouho neudělal žádný video věnovaný právě legendárkám. A jelikož se vám dost líbilo video, ve kterém jsem vám popisoval, jak se stát lepším hráčem Brawl Stars, samozřejmě berme to trošku s nadsázkou, OK. A psali jste, že vás bavilo, jak to komentuju, jak vám sděluju svoje myšlenky, můj postoj k různým věcem, tak jsem se rozhodl, že to podobným stylem uděláme i v dnešním videu. Zároveň jste mi taky psali, proč dávám do videí intro, když jsem jednom z posledních videí zmínil, že už intra používat nebudu. Je to naprosto jednoduchý, protože jste si to přáli. Já si vaše komentáře čtu a na vašich názorech se taky dost zakládám a na základě toho jsem se teda rozhodl intro do videí vrátit. Můj merch máte dole v popisku anebo tady jen nahoře na kartě a my se jdeme vrhnout na dnešní video. Mě konkrétně ke všem těm legendárním brawlerům bohužel pomohly peníze. A jak z minulosti určitě víte, já velmi rád utrácím za nejrůznější openingy, anebo za nejrůznější special offerky. A já věřím, že se mezi vámi nachází taky dost lidí, co do hry rádi čas od času hodí nějakou tu korunku. A věřte tomu nebo ne, ale pokud byste do Brawl Stars chtěli hodit nějakou tu korunku, tak to jde udělat více než jedním způsobem. Chcete si do Brawl Stars koupit nový skin nebo offerku, a nebo si prostě musíte boostnout účet a nakoupit nějaký coiny a gemy? Tyhle ty věci vás budou pochopitelně něco stát. A pokud nemáte kreditní kartu a nebo ji prostě jenom nechcete používat na tyhle ty účely, tak je tady pro vás jedna speciální služba, který se říká platba z vyúčtování. Tuhle službu jsem vám již představoval zhruba 3/4 roku naspátek a dneska vám ji představím znovu, a nebo pro ty, co už znají, vám ji v rychlosti připomenu. Pokud budete chtít tuhle tu skvělou službu využít, tak budete potřebovat Android zařízení a operátora O2 a nebo T-Mobile. Najdete si věc, kterou si chcete do hry koupit, a nebo hru, jakou si chcete koupit jako takovou, protože tahle ta služba podporuje vlastně všechny mikrotransakce. A místo placení kreditkou si prostě zvolíte placení vaším operátorem. Já osobně jsem u T-Mobile, takže jsem u nakoupení téhle oferky volil T-Mobile. Je to častokrát jednodušší než placení kreditkou, můžete si tady pochopitelně nastavit vaše limity. Je samozřejmě, nedej bože, je celá tahle služba kompletně zdarma a bez závazků. A funguje s předplacený karty i faktury. A ještě takhle v rychlosti na závěr jsme si pro vás se sponzorem tohohle videa připravili soutěž. Soutěžit se bude o bezdrátový sluchátka Jabramu v hodnotě 2 500 korun a vstup do téhle soutěže je naprosto jednoduchý. Udělejte jakékoliv nákup jakýkoliv hodnoty za použití téhle služby a do komentáře mi napište aktivováno. Týden od vydání tohle z toho videa na Instagramu vyhlásím výherce, vyberu jeden z vašich komentářů a prosím, do komentáře ke slovu aktivováno dopište nějaký kontakt, abych se k vám v případě výhry mohl dostat. Nepište mi vaše telefonní čísla a nepište mi vaše Facebooky. Ideálně mi napište váš e-mail anebo váš Instagram, kde vás můžu skontaktovat. Ode mě to teďka všechno, já bych chtěl hrozně moc poděkovat sponzorovi dnešního videa a pojďme pokračovat. Chtěl bych, aby se tohle video neslo převážně v takovém tom osobitém duchu, což znamená, že já vám tady budu ukazovat všechny legendární brolery a budu k ním říkat to, co si o nich myslím já, ne to, co byste si o nich měli myslet vy všichni, a budu vám prostě říkat můj osobní názor na ně a na to, jak se mi s nimi hraje. Jako prvního brolera tady mám Gale, což je nejnovější brawler legendární rarity. Chcete-li, tak chromatika rarity, OK, to vám taky neberu, ale s tou legendární raritou to je vlastně hodně úzce spjatý. A konkrétně Gale je dle mýho názoru velmi, ale opravdu velmi dobrý brawler. Pojďme se s ním dát hru a povím vám toho trošku víc. Zrovna tady máme mapu, na který se Galeovi bude dost líbit. Je hned takhle z začátku, jsem tady narazil na avkujícího poka, který ho takhle jako hnusně hnedka zabiju. Dal tady jako po mě teďka šlapem a ze spoda bow, tak jsem s tomu pokusil nějakým způsobem vyhnout. Konkrétně na Galeovi se mi strašně líbí jeho útoky, klasický, opravdu. Jeho útoky mají perfektní range, skvělý damage na to, jak velký range mají. A myslím si, že velký většině z vás by se s Galeem hrálo velmi příjemně, protože to není brawler, na kterýho je potřeba zrovna nějakého úplně perfektního skillu, protože se s ním dá... Teď jsem nekoukal, protože se s ním dá dost pohodově auto-aimovat. Pokud se k vám někdo přiblíží a chcete si zase někoho odstřelit, bojíte se, tak můžete použít svoji nabitou superabilitku, která vás může ve spoustě situacích dost jako zachránit. Díky ní můžete taky ze spousty blbých situací utíct. Pokud máte Gale hodně vysoko a máte na něm už odemknutý i gadget, tak to je taky další skvělá věc, díky který můžete utíct nebo někoho odstřelit úplně někam pryč. Jo, a jak říkám, myslím si, že se vám skill. Wow, tak teď třeba nevím, jestli jsem to úplně nepokazil.
porazil, pokazil. Nevadí, třetí místo je dost dobrý místo. Konkrétně Gale si myslím, že patří k jednodušším brawlerům, co se týče ovládání, a myslím si, že je to dost pohodový brawler. Věřím, že ať si Gale vezmete do úplně jakýkoliv game modu, tak se vám s ním bude hrát dost dobře. A díky tomuhle všemu já Gale řadím mezi moje oblíbený brawlery legendární rarity. Jako dalšího tu máme Spikea, což jen tak pro zajímavost je moje první legendárka, kterou jsem Brawl Stars kdy měl. Dostal jsem ji, mám pocit, už je to něco hodně přes rok, kdy jsem Spikea dostal. A paradoxně se Spikem hraju jako s legendárkou, mám pocit, úplně nejmín ze všech. Pojďme si říct proč. Konkrétně Spike je brawler, kterýho mám upřímně ze všech legendárek asi úplně nejmín rád. To souvisí taky s tím, že s ním hraju pochopitelně nejmín. Právě jsem umřel. Zrovna jsem tady formuloval větu, jakým způsobem ji řeknu, a při tom přemýšlení mě tady Cold zabil, takže s tím Spikem si dáme ještě jednu hru, okej? Okay? Spike je takovej zlatý střed všeho. Abych byl přesnější, jeho útoky nejsou nějaký extra dlouhý, nejsou zároveň ani extra krátký, jeho životy nejsou extra vysoký, nejsou ani extra nízký, a jeho útoky neubírají nějakou extrémní damage a zároveň ani neubírají nějakou malou damage. On prostě je v takovém tom zlatém středu úplně všeho, a to si myslím, že tohle z toho brawlera dělá úplně hrozným brawlerem. Jeho útoky jsou strašně pomalý. Já naštěstí mám na Spikeovi Star Powerku, která vystřelení toho normálního útoku ještě udělá takovýhle zvláštní točivý pohyb, který z několika násobňuje šanci toho, že někoho trefíte, a tenhle bow mě prostě zase zabil. A já se tady nechci vymlouvat, ok, možná to s ním fakt jenom neumím, možná jsem se mu prostě dostatečně nevěnoval, tomuhle brawlerovi, za tu dobu, co ho mám, ale mně se prostě Spike nelíbí, protože má pomalý útoky, strašně špatně se míří s jeho superabilitkou a je hrozně lehký minout, nebo je lehký, aby vám z ní někdo utekl. Jeho Star Powerky já osobně řadím k těm víc zbytečným v porovnání se Star Powerkama, který mají ostatní brawleri, a jeho gadget je jedna velká zbytečná tragédie. Tohle to ke Spikeovi. Pojďme se vrhnout na Crowa. Crow je dle mýho názoru strašně unikátní a strašně speciální brawler, protože má strašně dobrý útoky, který mají úžasně dlouhý range, můžete s ním opravdu střílet na hodně velkou vzdálenost. V moment, kdy někoho trefíte, jako jsem třeba já teďka trefil tohle z toho Colta, ho na pár vteřin poiznete, čímž vlastně ho prozradíte, když vám bude utíkat z křoví, tagnete si ho tím a zároveň mu uberete docela doslušnou damage, pochopitelně, když se trefíte. Takže Crowo klasický útoky, velký palec nahoru. Crow zároveň patří k rychlejším brawlerům, což znamená, že pohybování se s ním po mapě vám nebude dělat problém, bude to naopak velmi příjemný. Ještě tady zabiju tohohle z toho mistra P, zabil jsem ho, dobrý, teď mě zabije tahle z tabí, já jsem úplně mrtvej, já si do toho běhnul, hnusně, nevím, jestli s ním dát ještě jednu hru rychle. A co se týče Crowovy superabilitky a Crowovo gadgetu, tak to je jedna velká dokonalost. Dámy a pánové, to je opravdu něco neskutečného. Já tady teďka pokusím nabít si svoji superabilitku a ukážu vám, co mám na mysli tou dokonalostí, o který vám tady mluvím. Teďka to určitě vyjde. Pomoc! Tak teďka jsem si třeba myslel, že jsem mrtvý, ale ten Leon byl naklonovaný, to byl ten gadgetácký Leon, to nebyl opravdu Leon. Protože kdyby byl, tak jsem tu tam mrtvý. Hej, kde jste všichni? Wow, počkej. Jo, já jsem Crow, proti mě tady stojí Bull. Myslíte si, že mám na to zabít Bulla? Samozřejmě, že nemám, a já ho zabiju, uvidíte. Já si ho takhle nahituju, jo, teď poison mu začne ubližovat. Nahodím štít, použiju superabilitku, nadskočím si a dostřílím ho tímhle zbytkem. To se nepovedlo! A funguje to třeba takhle. Štít, superabilitka, klasický útok a Bibina je mrtvá. Tohle je věc, kterou já naprosto milu. Postarám se o něj, nezvládnu to, nevadí. To, co jsem chtěl ukázat, jsem ukázal. Tohle je Crow, abych tady nezmiňoval jenom jeho kladné vlastnosti, tak si pojďme říct i nějaký zápory, který Crow má. Reálně každý brawler má nějakou slabinu. A Crowova slabina je třeba to, když se k němu někdo dostane hodně na blízku. Protože, jak jsem říkal, Crow nemá úplně nejvíc HPček a v moment, kdy nemáte nabitou superabilitku, neexistuje způsob, jak utíct, když se na vás někdo přivalí. Což znamená, když u vás někdo bude fakt hodně blízko, tak máte prostě smůlu. Jste mrtví. Jasně, o toho je tady ten gadget, ten vás o tohle má ochránit, ale stejně je to prostě v háji. A jako druhá asi poslední věc, co mě teďka takhle z fleku napadá, je to, že se Crowovi strašlivě pomalu nabíjí ta jeho superabilitka. Je úžasná, je super, ale nabíjí se tak strašně pomalu, že se vám kolikrát stane, že během jedné hry ji ani nebudete schopný nabít. Jako dalšího předposledního legendárního brawlera tady máme Leona. Což je dle mýho názoru velmi silný brawler, který mu ale něco chybí. Pojďme na to. Pojďme si to zase rozebrat postupně. Leonovo útoky, Leonovo superabilitka, gadget, star powerky. Co se týče Leonovo útoku, jsou boží. Mají dost solidní damage, perfektní dostřel a i velkou rychlost pohybu. S Leonova atakama často dokážete překvapit vašeho nepřítele, což je skvělá věc. A co se týče Leonova gadgetu,
občas si s ním najdete to využití a jste schopni s ním překvapit, třeba jako tady z toho Gina, který prostě teďka, že on nevěděl, který Leon jsem já a který Leon... Wow, ok, momentálně jsem měl chuť říct, že ten Leonův gadget je zbytečný ve spoustě situacích, ale opravdu se najdou i ty situace, kdy vám ten gadget může zachránit zadek, co se stalo teďka, protože jsem na to úplně ze zoufalosti kliknul. A jelikož jsem bojoval s Jeanem, který nemá splash damage, ale single target damage, tak se místo mě targetnul na mýho klona a tím pádem jsem si zachránil kejhák. Meteorit. A tím pádem jsem si zachránil kejhák, což bylo úplně hustý. Ale overall ten Leonovo gadget nepovažuji jako za nějakou úplně jako super parádu, jo. Jak říkám, jsou situace, kdy ten gadget perfektně využijete a jsou taky situace, kdy z toho budete možná tak zklamaní. Mě tady momentálně nahání 8-bit a já úplně nevím, jak na něj, protože tady už mi je úplně k ničemu. Superabilitka, gadget už taky nevyužiju. A tady už to mám vlastně úplně sečtený, tady už jsem mrtvej. A k tomuhle se chci právě vyjádřit, tahle hra k tomu byla naprosto perfektní, protože Leonovi něco chybí a to je jakási druhá možnost útoku, protože když se nad tím zamyslíte, tak Leonovo útoky, klasické útoky, jsou vlastně jediný útoky. Je to jediná věc, kterou můžete někoho zabít, nebo jediná věc, kterou můžete někomu prostě jenom ubrat. Ať se podíváte na extrémní většinu všech brawlerů, který ve hře existují, tak mají minimálně dvě možnosti útoku, ať je to klasický útok, pochopitelně vždycky klasický útok. A pak se nějaká druhá možnost útoku nachází buď v superabilitce, anebo v gadgetu. To v Leonovo případě neplatí, Leon má pouze klasické útoky. Jeho superabilitka je zneviditelní se, což je super věc. To je opravdu silná věc, kterou dokážete hodně překvapit, ale zároveň moment, kdy vystřídíte své klasické útoky, už vás prostě v určitých situacích nic nezachrání a máte smůlu. Tady se mi povedlo zachránit s tím gadgetem, to byla spíš jako taková náhoda, už jenom protože jsem hrál proti Jeanovi a ne proti vlastně komukoliv jinýho, kdo by mě prostě přestřelil nebo zabil společně s tím klonem. A uzavřel bych to s tím, že je to dobrý brawler, že je to silný brawler, že se rozhodně řadí k těm lepším mezi těma legendárníma, ale má svoje nedostatky. A když s ním hrajete, tak musíte být opravdu sakra opatrný a musíte být takový ty sneaky týpci, co nehrajou úplně nablízko, ale jdou se prostě schovat do toho keře, z té vzdálenosti si nabijou tu superabilitku a pak z toho keře zabijou někoho dalšího za použití té superabilitky, té neviditelnosti. Pojďme se podívat na posledního brawlera dnešního večera, odpoledne, večera, rána, to je úplně jedno. Sandyho. Byli tady brawleri, který jsem vychválil, byl tady brawler, kterýho jsem zejtil a je tady taky brawler, na kterýho mám dost neutrální názor. Sandy, dámy a pánové. Co se týče Sandyho útoku, tak jsou rychlí, efektní, efektivní a v rámci možností i dost silný. Ta damage těch útoků sice není největší, ale na druhou stranu je to splash damage, což znamená, že můžete těma útokama hitnout více než jednoho brawlera, můžete tím zároveň hitovat čestky. Kdybyste tenhle ten bull schoval za čestku, tak můžu střílet jak do čestky, tak do bulla. A to je dle mého názoru úplně skvělá a klíčová vlastnost jeho útoku. Nevím, proč se od něj furt vzdaluju, měl bych ho už konečně zabít, tomhle tomu týpkovi totiž solidně padá internet a to byl pro něj poslední pohyb. Týhle z té hry. A pak je tady Dynamike, na kterýho já úplně nevím, jak jít, každopádně jsem si téměř jistý, že ho zabiju, pokud mě tady nebude tahle ta Piper lézt do zelí, jo, tak to mě hodně zklamalo. Já si nehodím tady neviditelnost. To mi neříkej, to jsi neudělala. Oh, bratán, dobrý, nazdar. Tak teď jsem dead, to je úplně jasný. Teď jsem se třeba vyhybal jak úplný král. Abych vysvětlil to, co jste teďka viděli, právě jsem použil Sandyho superabilitku a na té superabilice mám taky nasazenou Star Powerku, respektive na Sandym, která zapříčinuje to, že superabilitka zároveň enemáku ubírá damage, což znamená, že když mu ubírá damage, tak je odhaluje v křovích, což je super věc. Ojojoj, ta Rouza na to doplatila, tam mi tady odbouchala ty miny, na který jsem nechtěl vstupovat tady po bohovi. A já se tady zašiju a teďka vám ještě povím něco o jeho superabilice a o jeho gadgetu. Co se týče Sandyho superabilitky, tak tu považuji jako jednu z těch spíš zbytečných. Oj, počkej, ale tak ty meteory mě hodně nemají rádi. A my jsme tady poslední dva, tak já si nechám něco ubrat od tohohle kouta. Říkám, že si nechám něco ubrat, abych vám ukázal zároveň gadget. Dobrý. Už mám ubráno. Teďkon použiju gadget, vyspím se, hodím tam toho šláfa, vyhýluju se a nahodím superabilitku, do který se schovám, zalezu si semka a pak tohle z toho kolta dorazím, zabiju a získám tím první místo. Sandyho superabilitku řadím k těm horším, protože ne vždy má úplně dobrý využití a ne vždy to opravdu úplně využijete. Já teda teďka hodnotím hlavně ty brawlery v showdownu, prosím vás, jo. Já vím, že jste tam minule psali hodně o Brawl Ballu a o tom, že to hrajou profesionální hráči. Ano, vím to, chápu to, rozumím tomu. Já preferuju showdown, v showdownu taky tyhle ty brawlery hodnotím a konkrétně v showdownu toho Sandyho
tu je super abilitku moc nevyužijete. To je lepší do toho schovat vaše teammatey a použít to v nějakém jiném game modu. A co se týče Sandyho gadgetu, skvělý nápad, úžasný to, že si prostě vyspí, položí hlavu, je to ospalec, zvýhluje se, klidně z jednoho HP na full HP, to je dobrý, ale tu hlavu musí položit na 2 vteřiny, takže reálně ty 2 vteřiny v té jedné hře, v moment, kdy vás někdo nahání, kdy máte málo HP, kdy utíkáte, ty 2 vteřiny toho času si téměř najdete. A je fakt jako hodně těžký dostat se do takového momentu, kdy jste fakt schopni někam zalíst natolik, abyste tohle to uplatnili. A proto mám asi na Sandyho takovýhle neutrální názor. Má svoji skvělou stránku, co jsou jeho klasické útoky a občas, když se vám teda povede, tak ta super abilitka s tím s tou star powerkou. Ale pak jsou tady věci jako jeho gadget a jako právě to špatný použití super abilitky, kdy se to prostě úplně tyhle ty věci nesejdou. A proto na ně mám ten názor asi neutrální. Bude mě to z dnešní obrovský recenze legendárních brawlerů všechno, pokud se vám tohle video líbilo, rozhodně tam kopněte like, přihlašte mi odběr, pokud to ještě nemáte přihlášený, koukněte se na můj Instagram, který máte teďka tady len dole, podívejte se na můj merch, který momentálně zase nemám na sobě, tu mikinu už jsem odnesl, ale vy se na ní rozhodně podívejte. A ode mě to z dnešního videa všechno, já vám moc děkuji za vaši pozornost, mějte se krásně a ahoj. What I'll be